Tak učte holky. Dobrodružný. Dneska máme takový dobrodružství, který je spojený s prací. Na farmě se seká dřívo, dříví na zimu. Takže tam musí být prostě připravený, že topí jenom dřevem, že jo, tak hodně přijde hodně. Tak se to pěkně seká, jo. A někdy se do toho musí pořádně bacit, jo. Musí se dávat pěkně pozor, aby se to ne rozbilo, nebo spíš, aby teda jako když ten dřevo jako odskočí, jo, tak aby to nikoho netrefil, takže tam člověk musí být sám a soustředit se, jo. Vždycky pěkně se postavit takhle. Roztáhnu nohy, jo. Kdybych náhodou netrefil, jo, a takhle to prošlo. Abych šel mezi těma nohama, abych se neseknu. No a když to člověk ale umí, tak se to moc nestane, že jo. To nikdy se to nestane. Když se opravdu soustředí a nebaví se přitom a nekouká kolem, že co lítá, někdo vždycky se dívá sem, chci kreset, jo. Tak se na to pořád dívám na to místo a bum. No, a takhle se to seká. Nejdřív se takhle kamarád nařezal, jo. Tak se to potom takhle seká. Jsem to ukázal a pak se to takhle rovná pod střížku, aby to pěkně uschlo, jo. Tak. Koukejte. Je to příjemná práce. Štoušek je čistý. Prostě podzimní pohoda, jo. Tady je kamarádův domek. Starý mlýn a v něm potom v peci bude praskat ten oheň, až se budou dělat na Vánoce dobroty. Tak si děcka vzpomenou, že jsem jim to nasekal, jo. Tak si taky vzpomeňte. Ahoj, ahoj.